první jednotky pod generálem Bagrationem vyrazili rychle s kozáckými jezdeckými jednotkami a později pěchotou naproti Francouzům k Vyškovu. Hlavně s rozvaruskými jednotkami nastupovali i rakouští granátníci. Jako nejsilnější část rakouské armády, nejlépe vycvičená na jejich podporu. Francouzská armáda před přesilou Rusů začala ustupovat od Vyškova pomalým tempem. Bylo to z toho důvodu, jak už jsem předem říkal, že vlastně Napoleon tím lákal ruskou armádu, aby se dostal do pozic, kde chtěl být. Vyškov vzali to jako první vítězství v celé řadě bitvy, která se potom vzala do dějin. Velitelé si plácali po zádech a přitom nevěděli, že vlezli do velké připravené pasty. Všechny jednotky pomalu přestupovali z práteckých výšin, aby zaujali pozice a tlačili vlastně na polovnách Brní. A tehdy se stalo to slunce odsvětlo. Po celý den byla mlha. Až najednou se ukázalo slunce, skryté francouzské jednotky nebyly vidět, kdežto spojenecká armáda byla celá odkryta na celém bojišti. Došlo k těžkému střetnutí. Když většina spojenecké armády sestupovala z kopce, provedli Francouzi tzv. Lví skok, kdy některýma silnýma divizema zautočili na bratecké kopce přes staré Vinohrady. Na prateckých výšinách stála pouze Kutuzovova část. Bylo to pár vlastně divizionů, které vlastně Kutuzov nechtěl pustit, aby se stoupili z kopce. I když ho k tomu císař nebo car Alexander přesvědčoval, stroze mu odpověděl, nejsme na Kulíkově poli, kde je normální ukázka secvičenosti. My jsme v bitvě. Proto na pokyn začal sestupovat, ovšem v té době už proti ní vyrazila francouzská armáda. Nastoupila ještě ruská carská garda, ovšem už se tomu nedalo zabránit. Píše se slunce nad Slavkovem se píše, když se proti sobě rozjeli kyristické jednotky francouzské a rakouské, jejich střed bylo, jak kdyby se srazili dva rychlíky. Byla to ohromný třesk, ohromná bitva, ale už nemohla nic zvrátit. Větší část obklíčených ruských vojsk se snažila ustupovat kolem Žačanských rybníků, kde císař Napoleon ve věstníku napsal, že nechal střílet na tyto rybníky, kde ustupovali Rusové, udělal tam díry a tisíce těch Rusů tam se utopilo. Po bitvě to však nebyla pravda. Po bitvě tam našli vlastně jenom dva mrtvé vojáky, ale řadu koní a zápřahu zděli. Ruská armáda postupně začala ustupovat na Holíč a Hodonín. Carská garda ustupovala zpátky k Olomouci. Poslední jednotky, které se bránily, byly Bagrationovy jednotky ve vsi Varožna. Na olomoucké cestě stály ještě nachystané rakouské baterie, které zachránily a zabránily decimaci ustupujících jednotek. Ale v každém případě Napoleonu vyšlo slunce nad Slavkovem a rakouské armádě a ruské armádě zbyl čas, kdy zkusili, jak se říká, lidově lízat rány. Když se anglický kancléř Pitt
dozvěděl, jak dopadla bitva u Slavkova. Řekl, sundejte mapu Evropy, 4 roky se tam nebude nic dít. Na těch práteckých výšinách z rakouské armády bojovali pluk Salzburg, jednotky Kaiser 1, jednotky Kaunitz a z těchto jednotek jejich potomci vám předvádějí právě tuto ukázku. Car Alexandr nechtěl přistoupit na žádost francouzského císaře Napoleona a nepodepsal s ním nebudou bojovat. Když to císař František I. se setkal s Napoleonem dne 4.12. u spáleného mlýna, kde podepsal s ním mírovou dohodu. Ta byla potom splatněna asi o 2 týdny později. Samozřejmě Rakousko neslo obrovskou tíži, jak finanční, tak i další. Stačilo málo. Když byla bitva u Slavkova 2. prosince, k Olomouci už přišla velká vzrozená armáda ruská, která by je podpořila. Ale tím, že se spojenci nechali vylákat k Výškovu, tak uspíšili střet, který si mysleli, že vyhrali. Kdyby chvilku počkali, tak si možná vybojovali velké. V této bitvě měli Francouzi ztráty kolem 8000 mužů a ruská armáda kolem 20 a rakouská kolem 600 mužů. Ovšem to nebylo všechno. Ještě dlouhou dobu, až do května roku 1806, na různých obcích, různých závcích umírali tisíce vojáků buď na nemoci nebo na zranění způsobené v této bitvě. Vítězstvím vlastně pozbíráním těch zajatců a odevzdáním jednotlivým vojenským jednotkám dnešní ukázka končí.